Řekněme, že se dostanete k počítači od cizí osoby. Začnete otevírat složky, projíždět soubory a po čase narazíte na složku nazvanou Moje práce, takže ji otevřete. Kliknete na náhodný soubor a je to videohra, která vypadá nějak takto. Kdybyste měli hádat, co byste řekli, že teď víte o této osobě? No, možná, že je trochu praštěná. Dobrá, zavřete to, sjedete trochu dolů a otevřete nový soubor. Je to další hra. Myslíte, že je tato osoba šťastná? Nebo nešťastná? Teďka další. Co je pro tuto osobu vyhovující? Co ji uklidňuje? Je snad osamělá? Co jí v životě chybí? Pokračujte, otevřete další soubor, podívejme se na všechny, pojďme si rozebrat tuto osobu. Je na něco naštvaná, nebo s něčím bojuje? Co si myslíte, že jí vytáčí? Jaké má přátele? Užívá si vůbec tvorbu videoher? Vezměte všechny tyto obrazy, ponechte je v mysli a zkuste si představit, aniž byste tuto osobu potkali, co je zač. Tak jdeme na to. Zjistíme, jestli máte pravdu.